Zdravím vás u obnovené The Zone TV Česká republika. Vy, kteří hrajete Manažer Zone už delší dobu, tak si možná pamatujete Zone TV z před 3 let, kdy jsme hledali vždy v každém vydání nejlepší akci daného období. A o to samé se pokusíme i v obnovené Zone TV. V budoucnosti bychom chtěli taky přidat další zajímavosti, které se týkají Manažer Zone. Dneska budeme hledat nejlepší akce za měsíc prosinec. Akce, které jsou na výběr, vybral asistent reprezentačního trenéra Martin 90. Naše první akce je z ligového zápasu mezi Sašenovou Řitkou a Gebavsovým Bayernem. Hráči Bayernu získali i vlastně 16 míč a zajímavou kombinací se dostali až před branku soupeře, kde dokázali střelit krásný gól. I druhá akce je ze stejného zápasu, tedy Řitka proti Bayernu. A opět se jedná o gól Bayernu. Tentokrát se ale Gebavsovi hráči neprosadili ani tak vlastně uměním, jako spíše díky neuvěřitelným chybám v rozehrávce obránců Řitky. Myslím, že oba obránci dostali od Sašena po zápase opravdu pořádnou sodu. Máme tady do třetice, ale opravdu už naposledy zápas Řitka versus Bayern. A opět je tady akce Bayernu. V závěru zápasu vybojovali hosté těsňák na hranici 16, který dokázali krásnou střelou do šibenice proměnit nádherný gól. Čtvrtá akce je ze zápasu nejvyšší soutěže mezi Sobčicemi a TBX Liberec. Zápas skončil jasnou výhrou hostí v poměru 1-5, ale všechny góly zaznamenali hosté. O jediný úspěch domácích se postaral vlastním gólem Johan Engman z Liberce, který svou střelou do vlastní brány dokonce protrhl síť. V dalším zápase naší nejvyšší soutěže se potkal Fikiliho Bagr a Hořešprtovi Vidláci. Na začátku druhé půlky se domácím podařila opravdu krásná dělovka z dobrých 25 až 30 metrů, kterou zvyšovali už na 6-0. Dnešní poslední akce je ze zápasu první divize mezi Jambisem a Rohošcem. Hosté velice šikovně využili špatného rozestavení obránců soupeře při rozehrávce Pesňáku a střelili gól na 1-4.